Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem poprvé ve Svobodném rádiu ve studiu Beta je velitel zemské domobrany, pan Ivo Getz. Pane Getzi, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer posluchačům i vám, pane Kapale. Takže dobrý večer vám přeji a doufám, že se vám tady u nás bude líbit. My jsme se viděli na setkání vlastenců v Příčovech, kde jste hovořil o tom nebezpečí, které nám tady hrozí, a v podstatě jste tím hrozným způsobem naštval mainstream a sluníčkáře, havloidy a vítače. Já bych chtěl začít dnešní povídání tím, co se děje kousek za hranicema na západ od nás, v Německu a dál v západní Evropě. Jak vidíte vy to nebezpečí pronikání těch muslimských džihadistů, protože já nevěřím, že jsou to uprchlíci před válkou, to by to složení demograficky vypadalo jinak, tam by byly děti, staří lidé a tak dále, ty jsou v těch táborech někde, viděl jsem videa. Tohle to jsou mladí namakaní kluci, to jsou vojáci. Tak jak vy vidíte, pane Getzi, to nebezpečí pronikání těchto lidí sem k nám? No, já to vidím tak, že z poslední doby máme dvě takové zajímavé události. A sice v jednom pohraničním bosenském městě dochází konkrétně v současné době k aktivním střetům tady s touhle komunitou. A když se podíváte na YouTube kanály těch bosenských zpravodajů, tak vidíte přesně to, co jste popsal. To nejsou prostě uprchlíci, to jsou namakaný invazní vojáci pod organizovaným velením. Existuje k tomu ještě druhá kauza, a sice ta je z pohraničního plotu v Maďarsku, kde jsem na to byl upozorněn našimi kolegy, kteří ovládají tento jazyk, že ač oni mají i tak sami vojenskou kariéru nebo vojenské vzdělání, tak prostě na první pohled řeknou, to je řízená útočná jednotka. Představte si 100 chlapů, který na povel začnou útočit na plot. Ve chvíli, kdy tam přijede ta patrola těch vlastně dobrovolníků, maďarský občanský stráže, tak na povel toho nechají a sednou si na zem. Za chviličku novej povel, popoběhnou třeba 100 metrů, sednou si na zem a scéna se opakuje. Zase útok na plot a takhle to dělají prostě pomalu celý den. Já jsem o tom přesně přesvědčen taky, protože já jsem viděl, jak oni přijdou, vystoupili, to byl nějakým záznamu z videa, vystoupili někde v té Lampeduze v té Itálii a hned vytahovali ty mobily, co mají, co dostanou, s předplacenou kartou těma pašerákama lidí, těma neziskovkama, aby zjistili, kam se mají vydat. A to jsou lidi, kteří za prvé nemají vzdělání, za druhý to tady vůbec neznají, ale pane Getzi, přesně vědí, kam mají jít, tak nikdo nemůže říkat, že to není centrálně řízený a velený. Samozřejmě, že to centrálně řízený a velený je. Neříkám to jenom já, říkají to i spousty dalších analytiků a odborníků, kteří se zabývali touhle problematikou, a samozřejmě jsou to lidi, kteří si nelžou do vlastní kapsy podle notíček mainstreamu. A kromě toho, že ty hoši mají drahý mobily, drahý hadry, tak jak napsali teď nedávno na Infowarsu v anglické terminologii, well funded, to znamená dobře placený. Že je na nich vidět, že prostě nestrádají, že mají dostatek prostředků a můžou si dovolit téměř cokoliv. Dokonce tady máme zdokumentované případy, že si najali taxík někde na půlce Balkánu a dojeli až sem. Máme oba představu, co taková věc stojí. Jinak já jsem tady u nás mainstreamu zaznamenal, že nějaký tyhleti migranti v Německu, v Sasku, udělali nějaký průser, najali si taxík a honili je policajti v tom taxíku až sem na naše území, takže oni těch peněz mají strašně moc, no bodeť by ne. Co říkáte tomu, že my u nás už máme od roku 2015 nebo 16, a to nám tady potvrdil poslanec za ANO, pan Zdeněk Soukup, který to ověřoval, tak tady máme přijatý zákon, který je kompatibilní s tím evropským, o poskytování sociálních dávek. Takže člověk, tenhle ten imigrant, který tady u nás získá
právo azylu, to znamená dostane tu azylový, to říkají azylový pas, tak dostává 21 tisíc měsíčně na osobu a měsíc. Já jsem celý život pracoval přes 40 let a nemám tak vysoký důchod. No, já se upřímně divím, že po takovémhle veřejném sdělení se nebouří ta takzvaná pracující chudoba. Jo, protože já tady ze svého okolí znám lidi, kteří pracují za ne 21 čistýho, ale za 15 hrubýho, za 12 hrubýho, za minimální mzdy. Jo, a divím se tomu, že prostě s prominutím si nechají takhle kálet na hlavu tímhle způsobem. Samozřejmě považuji tohle opatření na to sjednocení těch sociálních dávek v rámci Evropy za jakousi pobídku k tomu, aby tady ta migrační vlna se dostala i do států V4, protože samozřejmě tady s takovouhle dávkou a našima cenovýma hladinama se ten člověk bude mít podstatně lépe než v Německu. A to je další věc a to je moje otázka. Sice někteří, to třeba pan Jan Skalický tomu nevěří, ale já jsem osobně přesvědčený, že zrovna tak, jako dostali příkaz od těch neziskovek, které je sem pašujou za veliký peníze, tak běžte na Slovinsko, běžte do Chorvatska, běžte do Itálie, do Řecka, směrujte na Maďarsko. Takže až přijde rozkaz, směřujte na Českou republiku, Slovensko a do Polska, takže se sem začne valit stejná vlna, jako se valí tam na ty země vzpomínané na tom západě, v Německu třeba. No tak ona už se vlastně takováhle vlna tady konala před pár lety. Měli jsme to štěstí, že se přes nás tak říkají přelila. Ano, ano. Jo, oni měli tu cílovou stanici Německo, Francie, Británie. Do dneška vidíte, že se do Británie snaží ještě před Brexitem dostat třeba na malých člunech z Francie. Ano. Jo, zrovna dneska tam byl nějaký incident v tomhle směru. Co je další zajímavost, někdy v průběhu dvou posledních týdnů jsem zachytil zprávu, že vlastně tady ty migranti dostávali kreditní karty, na kterých měli peníze dopředu, a že si teď začínají stěžovat, že ty peníze jim ty karty už nevydávají. Takže někdo vypadá, že něco zaříznul a stopnul nějaký program, který to předtím financoval, a tady samozřejmě jsou připravení miliony migrantů jakýhokoliv charakteru, ať těch, který opravdu strádají nějakým válečným utrpením nebo nějakýma ekonomickýma nedostatkama, tak včetně tady těch připravených, jak tomu říkáme, já jim říkám nájezdníci. Já zase vetřelci. Jo, a jenom otázkou času, kdy dostanou ten povel, jak říkáte, protože ta motivace samozřejmě na prvním místě jsou peníze, na druhém místě je mít se dobře, a nemuset pracovat a mít se dobře. No, ale možná je tady taky jeden důvod, proč se to vyhýbá České republice, a to sice to jsou nějaký, řeknu, mezinárodní procesy, kdy se tady mluví o ustavení něčeho, čemu se říká Evropský chalifát. A Evropský chalifát vlastně nezahrnuje státy V4, protože s těma jsou jiný plány. Jo, s těma jsou plány v podstatě do takzvaného projektu buď jenom V4, nebo případně projektu Mezimoří, s tím, že k tomu projektu jako třešničky na dortu se můžou ještě dostat balkánský státy. Ale každopádně z tohohle důvodu ty procesy vůči V4-kovým státům jsou tlumený, ne zastavený, jenom tlumený. A je otázkou času a hlavně mezinárodního vývoje, kam tenhle ten směr povede. Je to tak, já se tady obávám taky, že tady ano, o tom projektu Mezimoří jsem slyšel. Ono to v podstatě to zase je v té tiché, nevyhlášené válce Evropská unie versus Spojené státy. A vidíme to, že Spojené státy si tu svoji sféru vlivu, tedy to znamená V4, hlídají velice pečlivě. V Polsku tam už se sami požádali o dvě základny, ne o jednu, o dvě. Maďarský Viktor Orbán, který je jinak ostře proti migraci a proti Evropské unii, tak i ten souhlasil s vytvořením americké základny. Čaputová a Slováci taky. Jediný, kdo se tomu zatím ještě bráníme, jsme, pane Geci, my, ale my tady ty Američany máme, zatím ne základny a jenom posádky, ale je to v těch posádek amerických, tady je 11.
Já jenom doplním k Maďarsku zpráva z dnešního dne. Orbán nebo představitel jeho vlády, myslím, že to byl nějaký minister, prohlásil, že pokud bude na Maďarsko vedená vlna migrační, jako útočná vlna migrační, takže klidně povedou válku. Hmm. Jo, takhle natvrdo už to dneska dali do médií. Co se týká České republiky, Česká republika má tu smůlu a zároveň štěstí, že je v centru Evropy. To znamená, že většina komunikačních tras vede tady přes nás. Já už několik let upozorňuji, že veškeré rekonstrukce infrastruktury, ať železniční, silniční nebo i letištní, které se u nás provádějí, tak jsou přípravou na válku, protože všechny naše mosty, můstky na těch, řeknu, druhořadých silnicích se zpevňují na 100-tunovou nosnost. Ano. Jo? Ano. A to není samo sebou. Při rekonstrukcích D1 se hovoří o tom, že určitý úseky se dělaly ze speciálních asfaltů nebo betonu, asfaltobetonu, aby se dali využít jako letiště a těch letišť až dokonce se tam uvažuje 6. Jo? Já si pamatuju, že za minulého režimu armáda měla jedno letiště kousek od Velkého Meziříčí. To je takový ten známý rovný úsek, kde je dneska nějaký McDonald's, Shellka. Byly tam i stojánky a vlastně i pár takových těch ukrytových bunkrů. Ale jinak na té D1 nic nebylo a to bylo vlastně první, co jsme museli po převratě hned zlikvidovat. Jinak máte pravdu, já říkám, jsem ze Staré Boleslavy, tam byla ohromné kasárna, tam jsou a jsou nejenom jedny, které jsou vidět, ale jsou ještě 3 jednotky schované v lesích, kam se nesmí a nesmělo. Mezitím jsou tam sila raketová. Je tam potom jednotka, která je přímo podřízená vedení NATO v Ramsteinu, jsou to letci a tam právě je ta posádka těch Američanů taky. A já ji mám nafocený, takže to mám dokladovatelný. A ti sledují ty špionážní družice a vyhodnocují to. A právě tam, když se stavila dálnice D10 z Prahy na Mladou Boleslav, tak tam v jednom úseku vedle těch kasáren nebyly ty středová svodidla. Hmm. No, tak to je typický příznak potenciálního využití jako záložní plochy. Přesně tak. Teď už tam jsou samozřejmě, že jo. Ale, pane Geci, zajímala by mě váš názor na jinou věc. Pokud mě, co říkáte tomu, že pokud mainstream nelže, a řekl to ministr obrany Metnar, tak v příštím roce by mělo být na území České republiky celkem 60 cvičení vojsk NATO, z toho 5 bez účastí našich vojsk. Já vím, že Martin Kohler říká, že to budou štábní cvičení a tak dále, ale když si to vydělíte, to je jedno cvičení za 6 dní. To je strašný. No, já jsem na jednu stranu jsem rád, že naše armáda cvičí, protože jak se říkalo, když jsem vojákoval, těžko na cvičišti, lehko v boji. Ano, známe Suvorovova hesla. Teď je jenom otázka, proti komu se v tom boji připravujeme. Protože z tohohle já jako nejsem vůbec nadšenej. Proběhl nám tady summit NATO, na kterém byl prezident Zeman. A tenhle ten summit v závěrečném dokumentu nebo v rámci toho jednání prohlásil jednu velice závažnou věc, a sice, že současným nepřítelem NATO je Rusko a Čína. Ano, ano. Jo, a jestliže se NATO připravuje na válku, no tak samozřejmě asi se nebude připravovat na válku proti Bosně-Hercegovině, ale proti nepřátelům, který takhle veřejně označili. Jo, čili jak říká pan Hajs z Aliance národních sil, v současné době kopírujeme procesy 30. let minulého století a řečnickou otázkou se ptá, budeme muset zažít i ta léta 40. Tak podle vojenských analytiků, včetně Martina Kohlera, který tvrdil v některém našem pořadě, že není otázka, zdali vypukne třetí světová válka, ale kdy, protože s tím vypuknutím on počítá. A tohle to by znamenalo konec toho středoevropského prostoru a všichni ti idioti, kteří tomu napomáhají, tak si vůbec neuvědomují, že by po nich zbyly masné fleky. Protože ty rakety ruský budou, a to se Sergej Lavrov a Šojgu, budou namířeny na
vybraná centra nepřátelských zemí. A to jsme i my, bohužel. Samozřejmě nepřítelem pro Ruskou federaci je každá členská země NATO. To by si měli lidi uvědomit. Nedávno v jednom prohlášení nám bylo řečeno, že sice jak si Rusové si uvědomují závazky vůči nám jako slovanský zemi, ale nicméně my musíme chápat, že oni mají taky jakýsi závazky vůči svýmu lidu. Jo, čili tím bylo tohleto jasně řečený. Řekněme si, že s panem Kollerem se stotožníme v tom, že není otázka jestli, ale pouze už jenom kdy. Kdy. Protože doktrína Drang nach Ost je pořád aktuální, protože na tom Ost jsou ty suroviny, které jsou. Ano. A máme tady další schodu okolností, to je vypovězení smlouvy INF. Ano. Jenom ledva, co jak si zaschnul Ingoust na tom vypovězení, tak v Americe udělali zkoušky raket středního doletu s doletem 5000 kilometrů. Řekněme si otevřeně, že raketa středního doletu není zařízení technický, který vyprojektujete za týden a vyrobíte za 14 dní. To znamená, že už to měli dávno připravený, dávno vyprojektovaný, dávno někde vyrobený a jenom to dali dohromady a vystřelili to. Jo? Čili to je další velice nebezpečný moment, který se tady ukazuje. Nedělám si iluze, že by ruská strana podobný zbraně neměla. Já si myslím, že mají. Tam je to oboustranný. No a samozřejmě k tomu máme nějaký starší události, který pořád platí a nikdo je jaksi nezrušil. A to sice zhruba 10 nebo už přes 10 let existující doktrína pro potenciální konvenční útok na Ruskou federaci, a sice stylem, že potenciální útočník vypálí proti Ruské federaci během hodiny 65 tisíc konvenčních křižujících raket. Jo, to je velice, velice masivní úder, samozřejmě na důležitá centra, důležité velitelské body, na infrastrukturu a tak dále. A v podstatě není nějak relevantně možné tak masivní úder odrazit, nebo nebylo. V současné době se ta situace výrazně změnila, a sice díky tomu, že Ruská federace anektovala Krym a vlastně proběhlo tam pak referendum. A teď jste mě naštval, pane Geci. Ruská federace neanektovala Krym. Ruská federace s tím neměla nic společného. Krymani se podle ústavy, ukrajinské ústavy, rozhodli v referendu, svobodném referendu, že se opět připojí ke Ruské federaci. Takže tam nelze hovořit o anexi. Já jsem to chtěl dokončit. Jo? A sice, že sice Ruská federace anektovala Krym, ale následně obyvatelstvo Krymu v referendu rozhodlo, že se dobrovolně k Ruské federaci připojuje. Jo? Čili tenhle ten detail tam je. Strategický význam tohoto bodu je ten, že i do dneška se dá dohledat na stránkách amerického námořnictva, že tam už měli plán na vybudování námořní základny. Ano, vím. A samozřejmě problémem krymské oblasti je to, že je to vlastně příletová zóna z regionu, kde na Ruskou federaci můžou být odpalovaný právě tyhle křižující střely. Mm-hmm. Čili oni potřebovali tady rozmístit svoji protivzdušnou protiraketovou obranu a zejména radarový systémy, který tomu zabránějí, a zejména systémy, který zabránějí vplutí bojových lodí do Černého moře. Ano, a teďka ta eskalace toho válečného napětí se poněkud uklidnila zvolením Donalda Trumpa prezidentem, který opakovaně prohlásil, protože už začíná pomalu kampaň na nové období volební, že pokud zůstane ve funkci prezidenta, takže za jeho prezidentování válka, velká válka s Ruskem nevypukne. Proto jsou tam ty snahy o impeachment a takovéhle věci. Ale já bych se chtěl zeptat na jinou, bližší věc. Má být, a to je moje otázka, velké cvičení NATO v Polsku, to znamená velmi blízko hranicím Ruské federace. A jak se díváte vy na tohleto plánované velké cvičení NATO v tom Polsku? No, já jsem označovaný za konspiračního teoretika, takže já mám takovou jednu konspirační teorii.
A sice před tuším rokem a půl probíhalo podobné cvičení na oblasti severní Evropy, bohužel si teď nespomenu, jak se jmenovalo. Vyznačovalo se velkým masivním nasazením techniky, materiálu, lidí a všeho. A po našem vyhodnocení, kam vlastně tohle takzvané cvičení směřuje, tak jsme vyhodnotili, že to není cvičení, ale že to je připravený útok invaze na Bělorusko. Hmm. Celá ta akce skončila v podstatě hrozným zmatkem a fiaskem, a to sice ve chvíli, kdy Ruská federace prohlásila, že útok na Bělorusko bude považovat za útok na vlastní území. V tu chvíli se velice dobře naplánovaná akce změnila ve fiasko, protože plán pro cvičení neexistoval. Z toho důvodu se povedlo i třeba, že Norové si potopili nějakou velice moderní fregatu. Ano, ano, ano. Takových excesů tam bylo poměrně víc. Čili pokud se na to dívali jako lidi, kteří fakt jako rozumějí nějakým armádním záležitostem, tak prohlásili tohleto. A to... Čili když se vrátím ke cvičení v Polsku, ano, určitě jste zaznamenal informaci, že bude do Evropy bleskově a testovaně přesunutá jedna celá americká divize, a to včetně personálu i techniky. Ano. Upřímně řekněme si, když se připravovala invaze ve 44. do Evropy, spojenecká, tak několik let dopředu se začaly vyrábět tzv. Liberty ships, to znamená modulární lodě nákladní, které byly jednoduchý na vyrobitelnost, byly naprosto stavebnicový, mimochodem jezdí ještě do dneška, a to byl základní a prvotní předpoklad k tomu, aby vůbec mohli invazi provést. To znamená, pokud byste dneska chtěl do Evropy přesunout větší vojenskou sílu, nejenom jednu divizi, ale třeba 20 divizí, tak na to asi nebudete mít nákladní prostor. Mm. Jo? A nebo ho budete muset bukovat 2-3 roky dopředu. Kolik ta divize má lidí? To je v závislosti od organizace, ale dá se říct o zhruba 20 tisíc. 20 tisíc, já jsem právě někde četl, že by se mělo přijít 20 tisíc lidí, ale zeptám se, není tohleto všechno, to cvičení u nás, i když by to bylo třeba jenom šťávní, v Polsku, teďka v té se stěhuje vojáci další američtí do Pobaltí, není tohleto předzvěstí v podstatě vzniku nebo vyprovokování té horké války? Já z toho mám strach, abych se vám přiznal. Trump, ne Trump, protože on ztrácí ve své zemi, řekl bych, půdu pod nohama. Ten Deep State je mnohem silnější než administrativa prezidenta. Já bych to možná řekl opačně, ne, že ztrácí půdu pod nohama, ale on ji ještě nezískal. To je, no, ano. Ač je ve funkci tak dlouho, jak je, tak pořád ten takzvaný Deep State je natolik silný, že je schopen dělat naprosto nekoordinovaný operace, které nejsou pod dohledem Trumpa. Můžeme si vzpomenout na nedávné odvolání admirálů nebo velitelů flotily umístěný v Adenském zálivu, mm-hmm, a potom poměrně rychlé odvolání ministra obrany v Británii. A sice tam na tom pozadí této události bylo, že nutil při jeho cestě na jaderný ponorce Británie vypálit na Ruskou federaci jadernou střelu. To se no, čili... pravda. Jo, to jsou takovýhle psychopati jako mezi lidma. Takže tyhle ty aktivity se dějou, samozřejmě si to nedostává na veřejnost, ale bohužel ten Deep State má dlouhý prsty a je zaháčkovaný hodně, hodně hluboko, protože na tom hodně dlouho pracovali. A samozřejmě, jak říkají jedni moji přátelé, v dnešní době nefungují téměř žádný řídící systémy společnosti, kromě prachu. Hmm. Jo, to je jediný a poslední řídící systém, který ještě funguje. Ono v podstatě to, že Trump neovládá ten Deep State, nebo respektive, že je slabší, to bylo vidět na korejském incidentu, kdy tam poslal tu letadlovou loď, a aniž by o tom rozhodl on, tak Deep State rozhodl, že tu letadlovou loď odkloní úplně někam jinam, a jemu to ani neřekli. Takže to byla taková v podstatě známka, a protože politika je o symbolech, tak to měl být symbol, kdo vlastně vládne Spojeným státům a světu. Deep State a ne Trump. Pardon.
Zeptám se vás ještě k tomu zpátky, k tomu cvičení v Polsku toho NATO. Co říkáte tomu, že v Polsku už je asi 40 tisíc dobrovolníků organizovaných, kteří by byli ochotní při útoku na Ruskou federaci jít jako dobrovolníci na frontu. Já tím říkám, že to je kanonenfutr, no, ale přesto je jich na 40 tisíc už těch lidí. Jaké je myšlení těch Poláků? To si neuvědomují, že by byli během několika hodin vymazány z mapy? Tak ono, když se podíváte do historie, tak takových nadšenců v Polsku v úvozovkách bylo vždycky dostatek. Oni mají s Ruskou federací nebo obecně s Ruskem, nebo ať to bylo carství nebo cokoliv, Sovětský svaz, tak si měli vždycky vážný problém. Samozřejmě, kdo s čím zachází, tím taky schází. A když se podíváte na ideologickou přípravu našeho obyvatelstva, tak já si myslím, že tady se ty dobrovolníci najdou taky. Já si o tom nedělám iluze. Akorát, že ty lidi nemají představu, co to je válečný konflikt, protože to nikdy nezažili. Přesně tak, a já bych chtěl vidět ty dobrovolníky, kteří, protože ti, kteří absolvovali základní vojenskou službu, tak ti už by tam nešli, protože už jsou poměrně ve vysokém věku. A vemte si, že pomalu asi 27 let, nebo jestli já nevím jak dlouho, 25 let určitě už tady není povinná vojna. To znamená, že ti, co se narodili, nebo co byli v tém věku odvodu, no tak ty tam nebyli, neumějí zacházet se zbraněma, tak ty by se tam mohli hlásit opravdu jenom jako jednotky určené k tomu, aby tam zemřeli. Ale to přesně naplňuje přeci existující doktrínu, která se jmenuje Steel Rose. Ano, ano. Jo, ta přeci počítá s tím, že Česká republika vyšle na východ 100 000 mužů bez druhého sledu a bez návratu, ani s rakvem, a se nepočítá, že se budou vracet zpátky. Ano. Teď mě třeba upozornila manželka, protože v té doktríně Steel Rose samozřejmě počítá i s nasazením žen. Ano. Takže byla úplně v šoku, když procházela nějaký obchody, že ve většině obchodů s oblečením pro ženy se objevuje oblečení s motivem maskovacího vzoru. No to je přeci jasná podprahová příprava těch holek jako na to, že půjdou do války, že ta uniforma jim bude sedět. Jo, jako třeba já jsem jako zastánce toho, že ženské uniforma sedí, když se podíváte třeba do izraelské armády, tak já jsem naprosto spokojený, ty holky, co tam nosí tu uniformu, vypadají velice pěkně, ale prostě ty brání jako zemi a na nikoho neútočí. Ono taky v podstatě, ještě když byl ministrem obrany ten herec Stropnický, tak dokonce vážně uvažoval o mobilizaci, všeobecné mobilizaci, cvičné mobilizaci, ale bylo mu to rozmluveno, protože za prvé ti staří, kteří ještě absolvovali vojenskou službu a mají vojenské knížky, tak tam mají uvedené adresy, které už neexistují na ty srazy při mobilizaci, a ti mladí, no tak ti neskládali přísahu, ty by vůbec nikam nemuseli jít, že jo? Tak toho nechal. No, já bych to neviděl úplně takhle, protože když se podíváte do našeho právního řádu, tak tam mobilizační povinnost skutečně je. Ale samozřejmě, jestliže chcete někoho mobilizovat, tak k tomu musíte mít taky nějakou infrastrukturu. A vzhledem k tomu, že nemáme ani kasárna, ani posádky, které existovaly, takže ty lidi, jak jste správně uvedl, by nevěděli vůbec kam jít. Takže si myslím, že cvičná mobilizace by vůbec měla proběhnout až ve chvíli, kdy jaksi vojenská správa, nevím, jestli to ještě vůbec existuje, si zjistí, kdo je vůbec možný a kdo podléhá nějakému odvodnímu jako řízení. Jo? Protože dneska ty lidi ani nevědí, kde bydlej, nevědí ani, jak jsou zdraví, nebo jestli ještě vůbec jsou živí. No. A to už nemluvím o tom, že když už je teda náhodou jako někam odvedou, tak je nemají kde ubytovat. A nemají jim dát jakoukoliv výzbroj a výstroj. A i kdyby někde tu výzbroj a výstroj sehnali, tak by je museli nejdřív naučit s tou flintou vůbec zacházet. Helejte, já si myslím, že to se dá, protože jak nám vždycky uvádí náš kamarád David Bohvod, v Izraeli udělali z hudebníků a já nevím, co to ještě měli za profesi, ty chlapy převážně, tak za půl roku z nich udělali obávanou armádu na celém Blízkém východě. Takže to bych neviděl tak černě. Půjdeme na další věc. Mně vadí usnesení, už jsme se o tom bavili včera, po právní stránce s Janem Skalickým,
usnesení Evropského soudu, kterým zamítlo naše odvolání směrnice Evropské komise o omezení držení některých zbraní a omezení zásobníků a dávek a takovýhle věci. Jak se vy díváte na tohleto omezení, tohodle toho, jestli to opravdu je snaha o odzbrojení i nás, tedy států ve východní Evropě, tak jako to se jim podařilo odzbrojit ty státy na západ od nás? No, když se podíváme na to, kdo v historii odzbrojoval občany, tak na to jsou dvě naprosto jednoznační odpovědi. Ano. Nejdřív to začal Stalin, nebo respektive ruský bolševici, pak v tom statečně pokračovali hitlerovci, následně bolševici po druhé světové válce. Čili, když to shrnu, vlastního obyvatelstva se bojí jenom autoritářské režimy a proto je odzbrojuje. Jak včera po pojednávání s Rostasem u soudu řekl pan Harabin, blížíme se do režimu, který je liberálním fašismem. Jo, a jestliže tady bude fašismus, jakože už tady je, ano, tak samozřejmě bude snaha ty lidi odzbrojit, protože každý fašistický režim se bojí vlastních občanů, který jsou ozbrojený a který uznávají nějaký demokratický principy. Ono taky už se tady mainstream před časem vylít se zprávou, že pan ministr vnitra Hamáček připravuje zákon, takzvaný nadstavbový zákon, kterým zakáže pod velikými tresty jak jednotlivci, tak organizaci domobranu. Podle toho, co včera tady citoval to usnesení toho návrhu nadstavbového zákona a dalších, pan Jan Skalický, tak tam v tom zákoně se vůbec o domobranách nehovoří, tam se hovoří o tom, že jsou zakázány a budou v podstatě sankcionovány paramilitární organizace. Pane Geci, vy jste praktik, voják bývalý. Co znamená terminus technicus paramilitární organizace? No, upřímně, tohohle termínu se trošku obávám, protože je hodně široký. Přesně tak. Jo, nicméně na druhou stranu s Honzou Skalickým jsme se o tom bavili a nejenom s ním, i s dalšíma lidma, který tady okolo tohohle zákonného opatření se pohybujou. My jsme ho ze začátku pomenovali ne nadstavbové, ale zmocňovací zákon s jistou paralelou do 30. let. Ale na druhou stranu, když jsme si poslechli nějaký důvody lidí, jako je Honza Skalický, tak vlastně v téhle republice, pokud by se objevila snaha třeba vytvořit šaria policii, tak vláda nemá v současné době právní předpis, podle kterého by ji rozehnala. Mm-hmm. Jasně. Tak prosím vás, teďka mi přišla SMS-ka, to je pro posluchače, že pan Skalický, pan Geci je slyšet špatně. Přepněte si prosím, vy, který slyšíte málo, pana Gece na druhý kanál. Pan Gec nemá stereofonní mikrofon, tudíž ta druhá stopa, já jsem to tady na mixáku natáhnu na tu druhou stopu maximum, ale není slyšet tak, jako na té další stopě. Takže stačí si přehodit jenom ty sluchátka, nebo odkud to posloucháte, najít na tu druhou stopu a uslyšíte to v pořádku, to je jenom technická. A tak, nebo se přepnout do monorežimu. A nebo jestli to tam jde přepnout do monorežimu, mě to tady na tom novém Skypeu už, teda mixážním pultu už nejde, protože mono tady vůbec není zavedeno. Tak my jsme skončili tím zákonem. Myslíte si, následující otázka, že se to přece jenom bude moct nějakým způsobem implementovat na domobrany nebo na vojáky v záloze? Tak každý zákon má určitý výklad a jestliže je dostatečně gumový, tak se do toho dá zahrnout naprosto cokoliv. Co potom byste dělali? Tak samozřejmě nebudu to předjímat, nicméně po konzultacích s našima právníkama jsme dospěli k závěru, že samozřejmě nesplňujeme tady ty podmínky toho zákona a sice my nejsme žádná skupina, která by ozbrojeně vymáhala jakýsi politický cíle. Našima cílema je příprava obyvatelstva na krizové situace a události a případně civilní ochrana a to je tak všechno. Nemáme politické cíle.
Já jsem se to chtěl dozvědět, protože já tomu nevím, co to je paramilitární organizace. Já vidím ty jako paramilitární, ale možná, že já nejsem odborník, tak já tyhle to paramilitární organizace vidím třeba jako je Wagnerová armáda ruská nebo Academy, nejdřív se to jmenovalo Blackwater, to jsou ty soukromé, polosoukromé armády, nebo jsou to Azov, ATO a podobné armády na Ukrajině, což ani jedno nesplňuje ani vojáci v záloze, ani domobrana, ani jedna. Přesně tak. Tady tohle ten moment je naprosto zásadní, protože my nejsme ozbrojeni. Tak, jestli ano. Někdo z našich členů je legálním držitelem zbraní, ano, budiž je to jeho soukromá věc, stejně tak je jeho soukromou věcí jeho případná politická orientace. Přesně tak. Tady máme na 300 tisíc držitelů právě zbrojních průkazů a to do toho počítám ale i sportovní střelce, myslivce, těch je hrozně moc a i ostatní obyvatelstvo. A ptám se, jestli na základě toho, té směrnice vydané Evropskou komisí a potvrzené Evropským soudem, tak jak jinak, že jo? Jestli nebudou ohroženi tyto držitelé těch zbrojních průkazů, protože vím o tom, že v Německu museli myslivci odevzdávat kulové zbraně a mohli si zatím doma ponechat jenom brokové. No, když se na to podíváte, tak celá ta agenda se dělá formou vařený žáby nebo salámovou metodu. Jo, myslivci, střelci jsou v současné době přesvědčení, že jich se to nedotkne, že samozřejmě první půjdou jaksi na řadu ty domobrany, ale je tady jasný trend, aby se obyvatelstvo odzbrojilo. Ano, ano. Je tady jasný trend a u těch odzbrojovacích snah já si musím položit jednu sice zásadní otázku. Budou tyto směrnice a nařízení dodržovat také potenciální zločinci a teroristé? Nebudou. A podívejme se na Ostravo. V Ostravě bylo 7 vražd spáchaných nelegálně drženou pistolí. Jan Skalický už před časem prohlásil, že zločinů nebo trestných činů spáchaných legálně drženými zbraněmi jsou řádově promile, to znamená setiny procenta celkového počtu. A to ještě dodával, že se do toho počítají i sebevraždy třeba policistů nebo vojáků tou střelnou zbraní. Takže těch zločinů s tou legálně zdrženou zbraní jsou minimum. Ale pane Geci, co říkáte na to, že se okamžitě toho chytl mainstream a začal křičet, že čím víc je zbraní mezi lidmi, tím víc může docházet právě k takovýmto činům a že je nutno je omezit, i když policie jasně řekla, že se jednalo o nelegální zbraní. Tak oni mají v podstatě jasné propagandistické zadání a rád bych upozornil na to, že ve chvíli, kdy v Austrálii zakázali držení střelných zbraní legální, tak vlastně největší módou dnešních dnů je přepadávání lidí v jejich vlastních domech. Jo, tam ty zločinci jsou si naprosto jistý, že ty obyvatelé nemají střelné zbraně, takže přepadnou v domě, muče je tam, terorizujou, okradou, znásilňujou, případně zavraždí a v klidu odejdou. A ty? Jo, čili to je výsledek totálního odzbrojení obyvatelstva. A ti zločinci samozřejmě, ty zbraně mají samozřejmě na černo. Samozřejmě, jak jinak, že jsou to zločinci. A to je přesně ono. Podívejte se, já jsem viděl videa, určitě jste je viděl taky, jak byly ty nepokoje, myslím, že to bylo v Paříži, tak tam ti migranti, byli to černoši, ale oni jsou to taky většinou muslimové, tak oni tam mávali úplně veřejně rukama a v nich drželi pistole. A policajti, ti těžkooděnci, před nimi utíkali. Zatímco žluté vesty brutálně zmasakrovali. Není to už v té Francii a vůbec západní Evropě, pokud vůbec ještě je šance, aby se zachránili před tím chalifátem. Není to už čas na opravdu lidovou revoluci? No, já k tomu řeknu, že projekt chalifátu byl ne zrušen, ale výrazně zabržděn. Protože samozřejmě doteď nebyl splněn jeden základní požadavek nebo předpoklad, a to sice likvidace Ruské federace.
Takže ty procesy probíhají podstatně zpomaleně. Dalším problémem je, že Irán pořád nemá takovou sílu, aby dokázal tady ty muslimské země pod sebou držet a řídit je. Takže dokud tohle se neustabilizuje, tak to taky nebude možný. Ale žádný převrat násilným způsobem není dobrý. Není dobrý z toho důvodu, když se podíváte na francouzskou revoluci, kde to bylo v podstatě ve stejné situaci, jako ta společnost je dneska. Jo? Nahoře elita si papá a má se dobře a dole jsou lidi, kteří s prominutím nemají co žrát. Ale královna vzkázala, když nemáte chleba, dejte si koláče. Pak došlo k naprosto drastickému vývoji, kdy prostě se popravovali na multigilotínách s 27 břitama, ale je z toho jedno poučení. Jo? Každá revoluce požírá svoje děti. Ano. Takže cokoliv uděláte revolucí tohoto typu, nemá dlouhý trvání. Jo? Ale jinak to nepůjde. Jak víte, já jsem člověk, který se poměrně hodně zajímá, aplikuje takzvanou dostatečně všeobecnou teorii řízení, neboli koncepci sociální bezpečnosti, a ta říká, že máme 6 priorit řízení společnosti. A pokud používáte 6. prioritu, a sice takzvaný horký konflikt, tak to ukazuje, že jste zklamal na všech předchozích 5. Jo? Já tvrdím taky. Parafrázuji vždycky slova prezidenta Zemana, který se odpověděl na otázku Studáku, jakým způsobem se dá odstavit tehdy Sobotka, který byl špatným premiérem. A on na to Zeman prohlásil dvěma způsoby. Demokraticky volbama a nedemokraticky Kalašnikovem. Naprosto vystihuje situaci. Naprosto, přesně tak. Já jsem vždycky tvrdil, že těmi demokratickými principy se dá udělat strašně moc, protože oni si totiž ti globalizátoři, ty globální mocnosti, oni si moc dobře, třeba u nás v Evropské unii komise a paní Jourová, u nás vláda, pan Hamáček, oni si moc dobře uvědomují ohromnou sílu lidí, jenomže ta síla se rozstříští. Za prvé jde jenom o něco víc než polovina k těm volbám, ty ostatní na to s klidem pečou, je jim to jedno, a těch 60% průměru, tak ty se rozstříští. A to samozřejmě hraje do not těmhletěm globalizátorům. Pane Geci, myslíte si, že v příštích už krajských volbách za rok by se toto mohlo změnit, že by mohl národ prohlédnout, že by lidi si uvědomili, o co tady kráčí? Upřímně nevím, jestli to bude už v krajských volbách, nicméně náznaky nebo data, které hovoří jasně, že probouzení toho národa dochází jsou. V podstatě vy potřebujete získat zhruba 25% názorového spektra národa, aby se ta myšlenka šířila dál sama. A v současné době jsme na 20%. Každý měsíc to stoupá o nějaký promile procentíčko pořád dopředu, protože ty globalizátoři sázejí na to, že se tady máme dobře, že máme chléb a hry. Jestliže máme chléb a hry, máme i rozděl a panuj. Ve chvíli, kdy vypukne jakákoliv krize, kterou sám dobře víte, popisujeme v té knížce Přežít nebo zemřít, protože žádná krize nevypukne sama, vždycky to bude kombinace několika faktorů, tak se to v té společnosti začne vařit. Jo? Jakmile přestane být ten chleba nebo ty hry, tak začne být velký problém. Opravdu velký. A právě ten chleba teď je ohrožen, protože už velké koncerny, především automobilové, propouštějí. V Německu propustili v koncernu Volkswagen 6 000 lidí. Další koncerny propouštějí taky. Ale ono to jde i u nás. Já jsem se teď dozvěděl, že spousta lidí z českých ministerstev dostala nádherný vánoční dárek, a to je výpověď z pracovního poměru na českých ministerstvech. Takže podle ekonomů ta krize by měla nastoupit a měla by být daleko horší, to znamená, to by byly ten chléb a tím pádem by nebyly ani na hry, tak by to mělo nastoupit už příštím rokem. Já vám můžu jenom potvrdit, že
ta krize samozřejmě, ano, propouštění ve fabrikách a tak dále, je to signál, ale to není to hlavní. Jo, to už jsou jenom takový ty průvodní jevy. Problém jsou finanční trhy. Nedávno uveřejnil jeden prestižní americký ekonomický plátek informaci, že na Manhattanu je banka, která je před krachem, má 22 tisíc zaměstnanců. Četl jsem, ano. Když si to přeložíte, tak zjistíte, že na Manhattanu takhle velká banka je jenom jedna a jmenuje se JP Morgan Chase. Jestliže krachne banka, jako je JP Morgan Chase, tak automaticky okamžitě krachne Deutsche Bank, ano. O který se hovoří už delší dobu, že na tom není dobře. Samozřejmě tato banka byla sanovaná pomocí Commerzbank, takže to zasáhne i Commerzbank. No a v podstatě v tu chvíli máte veškerý automobilový průmysl v Německu, v České republice a v dalších zemích bez jakýhokoliv financování, protože v tu chvíli jim vyschnou překlenovací provozní úvěry. Jo? Ano. A to teprve bude hukot. Ano. Já jsem taky četl, že tady krachuje nějaká německá banka, neříkali jméno, ale říkali, že je střední. A takže vyhlásila dokonce už bankrot. Nevím, zatím se to ke mně nedostalo, každopádně se ke mně dostaly informace o postupném ústupu určitých pojišťovacích a bankovních společností jako Wüstenrot nebo AXA z České republiky. Jo, dochází tady k určitým akvizicím, Moneta Money Bank bude kupovat teďka nějakou z těch firem a ten pohyb je tam jasně vidět. Jo, a jak existuje nějaká teoretická definice, že pokud chcete ovládat hospodářství nějakého státu, tak v něm musíte mít banky. Což jednoznačně říká, že my naše hospodářství neovládáme, protože my nemáme žádnou českou banku. Ano, nemáme. Poslední téma, který jsem si připravil před přestávkou, tak je, abych se vysvětlil, jaký rozdíl nebo proč. Já vím, už jste to, já jsem to četl v knize Aleše Přechystala, kterou jste dávali dohromady, ale proč se vůbec Národní domobrana rozdělila na zemskou a Národní domobranu? A jestli ta spolupráce opravdu tak funguje, jak to tam pan Přechystal v té knize, protože říkám o něm, že on je autor tam uvedený, jak to tam psal? Já jsem dostal už po přečtení té, nebo čtení té knihy, tak jsem dostal řadu otázek od našich posluchačů. A proč se teda ty dvě domobrany vlastně rozdělily? Takže tam byly popsáno názorové rozdíly. Pane Geci, vy jste velitel zemské domobrany. V čem se zemská domobrana liší od národní domobrany? No, v současné době se liší hlavně tím, že zemská domobrana je zapsaný spolek Zemdom. To je první rozdíl. Bohužel Národní domobrana, pokud je mi známo, tak nemá právní ukotvení touhle formou, nebo zatím jsem o tom nebyl informován. Ale to, proč jsme se rozdělili, bylo to, že určití lidé z původního vedení Národní domobrany nám vlastně zakazovali výcvik. No, my jsme přišli do domobrany proto, aby jsme prohlubovali naše zkušenosti a samozřejmě, aby jsme je předávali a rozšiřovali. A jestliže jsme organizovali nějaké cvičení a zhora nám bylo nařizováno, že takové cvičení nesmíme pořádat, tak bohužel to došlo do fáze, kdy jsme řekli, tak jako sorry, musíme jít sami. Jo, to, že díky Alešovi Přichystalovi se zase navázala nějaká spolupráce, ale zase řeknu díky tomu taky, že se obměnilo vedení Národní domobrany. Takže my jsme vlastně nikdy nepřestali spolupracovat s Národní domobranou na úrovni oddílů nebo lokálních velitelů. A teď ta spolupráce v podstatě funguje, včetně československých vojáků v záloze, jako integrální spolupráce. To je dobře. Děláte společná cvičení, mám teďka na mysli zemská domobrana, Národní domobrana a vojáci v záloze? Ano, samozřejmě. Teďka 7. prosince proběhlo cvičení Pearl Harbor, který bylo organizovaný v prostoru BRD a účastnili se všechny zástupci všech třech skupin domobrany. Další ta otázka. Víte, ta domobrana, já na to hodně slyším, protože když vidím
co se děje v té západní Evropě, tak ty takovéto skupiny lidí, kteří vědí, jakým způsobem se ubránit, tak jsou velice důležité. Protože když by třeba, já nevím, ta vlna nájezdníků, jako se to ze začátku dělo na jihu Itálie, kde normálně ta vlna smetla vesnice, vykradla jim domy a pobírala nějaký lidi naprosto beztrestně, tak oni se tam taky začali organizovat, tak tady vidím tu velkou roli těch domobran. Myslíte si, že v případě nějakého opravdu velkého ohrožení, ale to nemusí být jenom migrace, to může být i třeba, já nevím, nějaký blackout veliký, dlouhotrvající. Myslíte si, že by domobranci byli schopni v podstatě instruovat a vést obyvatele k tomu, aby tady nevznikla džungle a vraždění kvůli zásobám a tak dále? Tak upřímně, pokud bude fungovat nějakým způsobem státní aparát, tak domobrany se do toho nebudou míchat. To je jasné. To je prvotní. Druhák, žádná z domobran si nedělá ambice, že by spasila celou zemi. Na to nemáme ani prostředky, ani lidi. Samozřejmě, pokud dojde k rozdělení společnosti na nějaký ostrůvky vlivem nějakého takového incidentu, jak říkáte, ano, naše lidi cvičíme na to, aby byli schopni zorganizovat velké skupiny obyvatel v řádově stovkách, aby obránili vlastní domovy, vlastní vesnice a byli schopni obnovit nějakým způsobem funkční infrastrukturu, aby měli jídlo, aby měli zdravotní péči, aby měli nějaký výrobky, aby se uměli prostě bránit. Na tohle se cvičíme. To bylo právě i tématem toho posledního cvičení Pearl Harbor. Tak to jste mě potěšil. Další otázka, co se týče zemské domobrany. Jak hlásí se vám tam také ženy a na co ty případné zájemkyně připravujete? Na co je cvičíte jako, myslím, způsob využití žen v domobraně? Musím říct, že máme ženy i mezi velitelema a nejenom na velitelech, na postech velitelů skupin. Samozřejmě záleží to na každé z těch žen, na co se cítí, co umí, na co se cítí. Jo? Pokud se bojí zbraní, no tak asi těžko jí budeme strkat do střeleckého výcviku, ale každý má prostě určitě své přednosti, preferujeme zejména u žen nějaký, řeknu, věci, které je neohrožují, které je bavějí a samozřejmě ty jejich dovednosti se snažíme rozvíjet. Jak jste na tom s mladými zájemci? Protože teď, abych se vám přiznal, když se koukám na ty mladé, tak na rozdíl od mé generace, to znamená sedmdesátníků, tak my jsme byli v těch, řekneme, teenagerovských letech, těch náctiletých, tak jsme byli fyzicky na tom mnohem a mnohem lépe, protože jsme všichni téměř sportovali. A dneska, když se na to podívejte, to nejsou ani chlapi. Jak se na tom s mladými? Já bych řekl, že to, co říkáte o tom, že to nejsou chlapi, takže samozřejmě k tomuhle vede ta agenda té výchovy, tyhle ty mladí lidi. Samozřejmě to, co těm lidem dodávají jako jídlo, já teda spíš říkám krmení a samozřejmě léky a další věci, tak jim likviduje zdravotní stav. Ale zaplať pánbu, ještě pořád jsou lidi, kteří jsou zdraví, kteří jsou motivovaní takovouhle činnost dělat. Přiznám se, že dokonce jsou motivovaní i ty méně zdraví, takže ty taky nezavrhujeme, ale samozřejmě musíme zohledňovat jejich případné omezení. No a jenom pro ilustraci, nevím, jestli jste čet náš poslední domobranec. Nečet, časopis, nečet. Tak tam je popisovaný vlastně to cvičení Pearl Harbor a víceméně to cvičení připravoval jeden z našich nejmladších velitelů skupin, který mu je 18 let. Proč zrovna Pearl Harbor? To šlo přece o letecký útok. No, bylo to 7. prosince. Jasný. Takže tady byla ta... taková další otázka. V poslední době se ozývají i obyčejní, tedy nedomobranci, ale obyčejní lidé s tím, že by se měla
provádět ostraha hranic, aby se sem nemohli nacpat ty, nebo jezdit každý den sem vozí ty flixbusy, zelené autobusy těch migrantů. Oni se tady usazují, oni se tady buď jezdí vyřádit, pak zase jedou zpátky, ale nebo se tady usazují. A myslíte si, že by, a naše armáda na to vůbec s policií nemá sílu, myslíte si, že kdyby vás konečně začali brát na ministerstvu vnitra a obrany vážně a začali s vámi spolupracovat, že byste byli, neříkám schopni, ale říkám ochotni se v nějakých turnusech na ostraze hranic podílet? Já k tomu řeknu tolik. Donedávna jsem se domníval, že naše policie má 65 tisíc členů. Poslouchal jsem u vás na rádiu pana Kotena, který jednoznačně jako člen bezpečnostního výboru řekl, že jich je 35 tisíc, což mě úplně složilo do kolen. Mm-hmm. Nicméně mi to potvrdilo situaci, kdy některý moji známí policisti říkají, že třeba na jejich místních odděleních jim chybí 9 lidí. Jo, takže pak jednoznačně ten počet tomu odpovídá. Armáda má v bojeschopném stavu nějakých 4 tisíce mužů. Když to řeknu, samozřejmě to jsou zase lidi cvičený, ne na to být pohraničníci. A jenom pro ilustraci, původní pohraniční stráž Československé republiky měla 125 tisíc mužů ve zbrani. Jo? Jestliže budeme uvažovat, že jsme přišli o Slovensko, ale upřímně maďarsko-polská hranice nikdy jako ze slovenské strany nebyla extra hlídaná, tak v podstatě na to, aby jsme uzavřeli hranici, potřebujeme podobné počty lidí, protože samozřejmě člověk sice může fungovat nějakou 24, ale pak musí mít nějaký volno. Ano. Takže musíme počítat, že na den potřebujeme minimálně 3 směny plus nějaký týlový zabezpečení. Takže ten počet je hodně vysoký a tyhle ty složky ho nejsou schopný naplnit. Jsem rád, že konečně došlo i k tomu, že se vyčlenili a označili nějaký útvary v Policii České republiky, který by měli mít už konkretizovaný, kam na té hranici jako budou chodit. Ale samozřejmě pokud se týká toho, že by stát měl zájem s náma spolupracovat, ač mu to nabízíme už mnohokrát, tak samozřejmě by to znamenalo velký příliv členů k našim organizacím a naše organizace vůli tohodle typu, to znamená pomoc státu třeba s ostrahou hranic, jednoznačně deklarují. Stejně tak s civilní ochranou. Jsou mezi náma i odborníci, jsou mezi náma i bývalí lidi z pohraniční stráže. Jo, protože ano, vy můžete dělat stráž hranic, samozřejmě nějaký personální náležitosti se dají snížit využitím moderní elektroniky, dronů a dalších věcí, ale každý voják, který chodí v nějakém terénu a prostoru a má být úspěšný, tak potřebuje průvodce. Jo? To znamená lidi z domobrany, kteří jsou z těch lokalit přímo, jsou schopní těmhle těm jednotkám poskytovat tyhle služby těch průvodců. Znajmorfologie, tak ano. Jo, a samozřejmě pokud zavelí nejvyšší velitel ozbrojených sil České republiky prezident Zeman, tak my nastoupíme a budeme klidně se podílet na ochraně hranic. Nemáme s tím problém. To rád slyším. Musí těm lidem být nějakým způsobem zajištěný to, aby se dokázali postarat pak o své rodiny. Tak, pane Geci, protože máme 20. hodinu, tak si dáme 4 hodinky přestávku. A vy, vážení přátelé, ve 4:09 budete, už píšete SMSky, ale budete moci potom volat na telefon 731 720 756 do studia Beta a ptát se pana velitele zemské domobrany Iva Gece na to, co uznáte za vhodné nebo řekneme za potřebné, abyste věděli. Pane Geci, zůstaňte mi prosím připojený a za 4 hodinky se budu těšit zase na další povídání. Já taky děkuju. Musel jsem bohužel Tomáše Ortela vypnout, protože už máme po přestávce a volám pana Ivo Gece. Pane Geci, slyšíme se? Ano, slyšíme se čistě a jasně. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Tak já bych ještě, než dáme prostor po našim posluchačům, tak bych se chtěl zeptat ještě na jednu otázku, na kterou se nedostalo v té první hodině. Týká se to domobrany samozřejmě. Pane Geci, vy jste tady prohlásil, že vy nejste ozbrojenou jednotkou, kromě toho, že mají někteří lidé své soukromé zbrojní pasy, což na což má právo každý občan České republiky.
Ale zeptám se jinak, zeptám se, v případě, že by vás vzali na milost státní orgány, požádali o pomoc při ostraze hranic, z čeho by vaše dobrovolníky a další, kteří by se určitě hlásili, vyzbrojili, když já jsem se dozvěděl, že tady v České republice už nemáme vůbec žádné zbraně, že jsme všechny prodali, zašantročili, a mám na mysli nejenom ruční zbraně, ale i zbraně těžší, armádní. Jak na tom tedy Česká republika, co se týče zbrojního vybavení je? No, máte pravdu, veškerý tzv. NZ-ty byly vyvezený a ideálně předaný do rukou Islámského státu přes nějaký prostředníky, protože lidi ze Sýrie říkali, že minimálně každá třetí kulka, která je na ně vystřelená, tak je český provenience. Samozřejmě do dneška, když se podíváte na nějaký inzertní servery, kde se obchoduje se zbraněma, tak pořád se dají koupit krásně zabalený český SA-58 v těch NZ-ových bednách a tak dále. Já si myslím, že ty konvoje, které nám tady americký jezdili přes republiku, tak samozřejmě sám jste uvedl, že Stará Boleslav je základna, já říkám, je to i logistická základna, takže oni sem vždycky přijeli a něco tady nechali a podle našich informací tady nechávali určitý typ pěchotních zbraní. Pro koho jsou určený, to vám nemůžu říct, to nevím. Jo, jestli jsou určený pro místní obyvatelstvo v případě mobilizace, anebo pro nějaký příchozí najatý jednotky, který by tady měli cosi provádět. Každopádně, pokud by stát tímhle způsobem reagoval, že by zapojil domobrany, no tak samozřejmě by musel poskytnout výbavu a samozřejmě by k tomu musela být poskytnutá i nějaká jednoznačná právní definice a ukotvení a samozřejmě přidělený těm členům těch jednotek nějaký samozřejmě definovaný pravomoci, jo, protože třeba tu ostrahu hranic v Maďarsku provádí takzvaná civilní stráž. Ano. Což jsou převážně civilisti a ten model, který tam vlastně oni udržují, je velice, velice životaschopný. Pro ty starší, který to znají, tak v podstatě je to něco, jako dříve bývala pomocná stráž veřejné bezpečnosti. To znamená ale, že ty lidi ve chvíli, kdy jdou do služby, tak požívají ochrany v podstatě veřejných činitelů. A navíc? No a pokud tohle by nebylo definované, nebylo udělané, tak samozřejmě nemůžeme doporučit našim členům jako se takových aktivit účastnit, protože samozřejmě nebudou nějakým způsobem chráněný a nebudou mít ani žádnou jako zákonnou ochranu. Ještě malý dodatek. Oni, jak jsem se dočetl, ti dobrovolníci, co stráží ty ploty na té hranici, tak oni jsou vyzbrojení a mají ostré náboje. To znamená v případě, a už byly i použity v několika případech, když, jak tam jste říkal, byly organizované útoky na ty ploty, tak tam byly v některých případech už použity. Tak, a teď bychom se měli dát do našich otázek, našich posluchačů. Já jenom ještě doplním, bavili jsme se o tom, co to je paramilitární organizace. No, no. Tak já jsem hledal nějaký definice, je to definovaný opravdu hodně široce, může to být i soukromá bezpečnostní služba, může to být samozřejmě nějaká dobrovolná záloha, jak policie, tak armády, můžou to být žoldácký záležitosti, ale může to být i mládežnická skupina v různém hnutí stádiu vývoje. Jo, to znamená, jestliže paramilitární skupinou je domobrana, tak v tom případě je to i Sokol. A co takové ty aktivní zálohy, které jsou oficiální, to není paramilitární organizace? To sice je, ale je s posvěcením státu a bohužel musím říct, že počtově samozřejmě není schopná tato záloha pokryt potřeby té ochrany hranic. Samozřejmě pomůže, podpoří, ale početně se bavíme o nějakých, řekněme, 11 z těch lidech v celé republice. Takže díky, já jsem neviděl ty počty. Děkuju. Tak první dotaz. Tomu říkám vysílání, pánové. Nehnu se na milimetr od repráků. Můj dotaz. Jakou má globální roli Rakousko? Migrošů je tam hodně, ale v porovnání s Německem a Švédskem skoro žádné problémy. To je první dotaz a další dotaz. Jak chtějí válčit s Ruskem, když Němci mají 5 letadel a 4 pojízdné tanky? Lejnová to tak rozeštvala, že armáda není funkční. Norové si potopili loď a dnešní
selfie generace by raději čučela na seriály. Nedá se to srovnávat s mládeží se 30. let. Moc zdravím, Petr z Prahy. Takže jak chtějí hráči s Ruskem, když třeba Bundeswehr, a to mám od několika analytiků řečeno, je v podstatě v rozkladu díky současné předsedkyně komise Evropské unie paní Leinové. No, já bych řekl, že potenciálních kombatantů je tady v Evropě už dost, ne? Ano, přišlo jich sem dost. Vždyť je sem permanentně přesunují z Blízkého východu. Takže vy si tak domníváte se stejně jako já, že ti vojáci, ty lidi, kteří sem jdou, tak jsou ve valné většině vycvičení. Mnoho z nich působilo v islámských řadách Islámského státu. Mnozí z nich jsou dokonce ti džihadisté nejhoršího ražení. A myslíte si, že ti by mohli posloužit jako ten zmiňovaný kanonenfutr do té první linie? Ne, ty budou ty bojové jednotky. Ty budou ty bojové jednotky. Ta první linie budeme my, Evropani. Ano. Díky. Tím se vyřeší dva problémy. Ano. Zaprvé se naplní Kalergiho plán a pak se tady z toho stane ten chalifát. Tak další dotaz. Vemte si, že ruský zdroje dlouhodobě prohlašují, že ISIS byl nepravidelnou armádou Spojených států. Ano. Jo? Ano. A upřímně všechny aktivity, které byly vedeny ve směru k těmhle jednotkám ze strany Spojených států po úderech Rusů společně s Asadovou armádou, tak byly v podstatě snahy tyhle ty bojovníky někam evakuovat, uklidit a v klidu je poslat do nějakých odpočinkových zón, což je třeba Česká republika. Ano, máte pravdu. A ještě zodpovím tu druhou otázku. Myslím si, že pán nečte asi všechny zprávy z Rakouska. Tam rozhodně klid není. Je to asi dva dny, kdy rakouská policie ve Vídni pozatýkala asi 3 džihadisty, kteří připravovali útoky na vánoční trhy. Ano, četl jsem. Jo, čili tam rozhodně klid není. A jaká je úloha Rakouska? Zase to řekl pan Pěkin v jednom díle, a sice, že je potřeba ochránit Habsburskou knihovnu a pražský Maharál. Ano. Takže tyhle dva body nebude dovoleno obsadit někým, kdo nemá souvislost s nějakým nadnárodním řízením. Tak, máme tady telefonát. Tak, dobrý večer. Teď můžeme hovořit. Dobrý večer. Zdravím jako první Ivana. Ohledně, je to můj v podstatě kolega. Já jsem z Československého jazy záleze Zamír. A jelikož jsem čas rozhovoru neslyšel, chtěl bych se vyjádřit trochu k té situaci, co se stala v Ostravě Porubě v té nemocnice. Je to možné? Ano, ale v krátce, protože vás je hodně. A to bude, no dobře. Tak Ivan by to mohl doplnit, prostě já jsem úplně nemocný z toho, co se projevuje v novinách a v televizi a prostě hlavně, co běhá po internetu. Je to takové, prostě ten, co to psal, absolutně nezná policejní postupy a takovéhle. Jenom ukázka je, protože jsem si to ověřil a celou tu oblast tam znám, protože jsem bydlel v podstatě 200 metrů od té nemocnice a mám tam známé, tak jsem se tam, oni prostě běhá po internetu obrázek z té čekárny. Jo, a teďka tam se stalo to, že prostě v tom okamžiku, když on střílel, utekl, přiletěli doktoři a zdravotní sestry a jako první, prostě pokud nemá vysloveně, já to řeknu do škareda, rozstřelenou hlavu, tak se bere a veze se na ARO, na to, prostě na to urgentní centrum, kde se ho snaží oživit. Proto tam třeba nejsou ti mrtví, jak oni popisují, že by jich tam mělo být 6 nebo 7. Jo, další taková ta situace, že zatkli, nebo dali fotku toho chlapa v červeném. Jo, a v podstatě, kdyby se náhodou stalo, že to byl, kdyby to byl skutečný palachatel a on náhodou postřelil po té porubě dalších nějakých x lidí, tak by novináři a taková ta správná sorta lidí, vysta redaktorka, co pořád žvanila o těch zbraních, by prostě vyskakovali, že by byli schopni sestřelit mojím, který byl těl na Českou republikou. Ta policie tam odvedla super práci. Jo, a mám jednu jedinou výhradu k Ivanovi. Na té Ukrajině, na tom Krymu,
nebyla anexe. Pokud to někdo se dozví, tak kdyby se koukl do smluv, tak v tom Sevastopolu bylo 25 tisíc ruských vojáků. Ano, a teprve v té chvíli, kdy se bylo provedlo to referendum, ano, se jako objevili. A kdyby se neobjevili tam, jakože pomohli, že obsadili ty kasárna, tak tam byl druhý Donbas a Luhanská republika. Ivane, díky, mluvil jsi velmi dobře. Díky. Naschledanou. Dobrou. Já jenom dodám, když pan posluchač hovořil o té ruské posádce, tak podle smluv od samotného vzniku samostatné Ukrajinské republiky byla platná smlouva o vojenské posádce Ruské federace v Sevastopolu ve výši 33 tisíc mužů. Tak to bylo ve smlouvě. V době, kdy se tam konalo referendum, tak tam měli 22 tisíc. To znamená, že není pravda to, co tady ti sluníčkáři Štětinové různí a takovýhle Jandové řvali, že tam Rusové nahnali vojáky a potom bylo referendum. Ne, ne, ne. Oni tam měli o 11 tisíc míň vojáků, než podle smlouvy měli a směli. Takže jenom k tomu tak. Takže teď vemu další dotaz, nebo spíš, no dotaz. Jsem z Chomutova a bývalý voják z povolání. Kde bych se mohl přihlásit do domobrany? Píše Jaroslav a děkuji za odpověď. Je to úplně jednoduchý na našich webových stránkách zemskadomobrana.org. Je tam registrační formulář, zaregistrovat se, splnit podmínky, které jsou tam popsané, a následně vás budou kontaktovat naše velitelské struktury. Ještě jednou prosím tu adresu za zopakování, aby si to stačil posluchač napsat. zemskadomobrana.org. Tak, děkuju. A beru další telefonát. Můžeme to pak dát třeba k pořadu na tu stránku. Jistě, když nám to pošlete, my to dáme určitě, na stránku. Ano. Určitě. Tak, teď tady máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžu mluvit? Můžete mluvit. Dokonce musíte mluvit. Dobrý večer, měla bych, pane Kapola, dotaz na vás a také na pana Huska, kterým pana Gece. Poslouchám tady váš pořád a je mi trošku tak jako úzko. Chtěla bych znát váš názor, domníváte se, že by v případě, že by tady byla opravdu invaze těch afrických hostí, že by byla schopná Česká republika se nějakým způsobem zaktivizovat, že by to prostě lidem došlo a dali se dohromady natolik, aby jsme se tady nějakým způsobem mohli bránit i třeba v rámci V4. Tak já vám opovím, pan Gec, nejdřív. Já jsem 100% přesvědčený, že ano, protože jakmile tenhle národ začne být pod ohrožením, tak ta integrační schopnost bude velice, velice velká. To už nemluvím o Polácích a Maďarech nebo Slovácích v tomhle směru. Jo, tam to vidím jako naprosto jednoznačný. Samozřejmě v tu chvíli by si asi museli lidi položit otázku, jestli ty politické garnitury, které ten stav dopustili, jestli jsou ty nejlepší a není doba je převolit a vyměnit za jiný. Tak já tvrdím, že to je doba už dost dlouho, už před posledními parlamentními volbama jsem říkal, že je to možná poslední svobodná volba před invazí. Naštěstí jsem se mýlil, ta invaze ohromná, jako je na západ, tedy nepřišla. Nicméně já se obávám jedné věci. Český národ se opravdu dokáže sjednotit, když teče do bod, ale většinou pozdě. Podívejme se na rok, a to je na další diskuzi, 39, 38, ale nebo také na 68. rok. A já se moc a moc obávám, že na český národ platí ono známý for, který přišel z Ameriky, jak letí a padá chlap z mrakodrapu a ve 20. patře ho slyší říkat, zatím to ještě jde, zatím je to ještě dobrý. A takže já se obávám, že až by tato vlna se k nám dostala, tak a že se dělá všechno proto, mainstream dělá všechno proto, Česká televize, tak že by český národ váhal tak dlouho,
než by se něco ohromně velkého stalo. A bojím se, jestli by nebylo pozdě. Takové obavy já mám. Já k tomu musím ještě doplnit, že všechny tyhle procesy, o kterých hovoříme, tak samozřejmě závisejí na tom, jak se bude vyvíjet uspořádání ve světě. Ano. Není to vidět úplně, ale v Evropě pořád platí postupimské dohody. Dokud nebude svolaná postupim 2.0 a nevyřeší se vztahy mezi Amerikou a Ruskou federací, tak se to nikam nehne a pro obě tyhle strany události v regionu Evropy, potažmo v České republice, jsou události provinčního charakteru. Přesně. A já se obávám, pane Geci, že k postupem, k svému jednání 2.0 nedojde, protože není zájem ze strany Spojených států, aby k tomu došlo. Už jsme si tady říkali, že dělají všechno proto, aby vyprovokovali Ruskou federaci a aby, aspoň to chtějí ty jestře, aby ten Deep State, aby tam opravdu uspořádali nějaký válečný konflikt. Ale slyšel jste vyjádření Trumpa. Dokud budu prezidentem, žádnej nebude. Slyšel jsem. Čili opakovaně. Je důležitý, aby prostě byl zvolený znovu. Přesně tak. Já se taky teďka v podstatě si přeju, nebo bych byl strašně rád, aby byl opětovně zvolený, protože v tomto případě já mu věřím, že on nechce teda ten konflikt válečný s takovým nepřítelem, jako je Rusko, nehledě na to, že Rusko má smlouvu s Čínou a Čína má smlouvu s Iránem. Takže pokud by byla napadena jedna z těchto zemí, tak díky těmto smlouvám by se muselo válčit proti těmto třem zemím. A to už si, myslím, Američani trošku rozmyslí. Já myslím, že to je ještě širší pole, protože to ukázalo to cvičení Mezinárodní ruské federace v létě. A sice na tom cvičení se účastnily v podstatě státy pomalu z celé Eurázie. Jo, nebyla to jenom Čína, Rusko nebo Irán, byl to Pakistán, Indie, ano. Jo, Kazachstán a i africký státy. Jako ten konflikt by byl skutečně globální. Ano, ano, byl. A je úplně jedno, jestli začnou s Ruskem nebo s Čínou. Jo, já si myslím dokonce, že pokud Trump dovede Spojené státy, protože on je chce dovést k rozpadu, jo, nebo k úpadku moci, To je jednoznačný jeho úkol. On je v podstatě Gorbačov 2.0, když ano, to řeknu. No. Ano, ano. A já jsem přednedávnem napsal článek, vy jste o tom mluvil vlastně v té předchozí hodince, kdy poslali ty letadlové lodě k Číně a pak byly odkloněný. Já jsem napsal článek, že Trump chce, aby se některá z těch letadlových lodí potopila pod rukama Číňanů, jo? Protože ve chvíli, kdyby k tomu byla vhodná doba, tak si myslím, že to by byl takový ten poslední, ta poslední kapka, aby ten pohár přetek a ty Spojené státy se jako stát zhroutily. No, já si taky myslím, že Trump chce, on to v podstatě v tom svém předvolebním retorice říkal, safety America first. Jo, to znamená, že on chce Ameriku zbavit toho světového četnictva, co dělá, co stojí šílený peníze, například vojsk, armáda v Afganistánu, to stojí šílený peníze a uvidíme, jak to dopadne. Teďka čelí velmi, velmi vážné situaci a nám tady v Evropě nezbývá, než věřit, že to ustojí a věřit, že to myslel vážně s tím, že za jeho sezení v Bílém domě nedopustí globální válku. On je velice dobrý taktik i strateg a lidi se musí dívat na to, co se děje ve světě tím prizmatem, že v podstatě ten svět je dneska pod takzvaným tandemovým vedením. Hmm. Jo? On sice dělá jakoby kroky proti Putinovi nebo proti Rusku, ale zároveň ty kroky vyvolávají nebo uvolňují mu ruce na dalších pěti možných krocích, který potřebuje provést. Já jsem to kdysi přirovnal, pane Geci, k nůžkám. Když vezmete nůžky a jdete pomaličku, je svíráte, tak na první pohled to vypadá, že ty nůžky, ty břity se musí zákonitě střetnout. Ale oni se míjejí. Jenomže každý, kdo se dostane, nebo všechno, co se dostane mezi ně, tak potom je přestřiženo. A tohle to je stav Ruska a Spojených států. Tak. Souhlasím. Další dotaz. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pánové, super pořad. Jenom bych upřesnil to, co zde zaznělo ohledně summitu NATO.
ten zmetek Stoltenberg v tiskovém prohlášení řekl, že NATO nepovažuje Rusko za nepřítele a že Čína představuje výzvu. Ale všichni víme, jak to je ve skutečnosti. Pane Geci, neměl byste nějaký tip na knihu, jako je třeba kniha Aleše Přichystala? Přeji vám hezké prožití vánočních svátků. Michal z Havlíčkova Brodu. Tak tip na knihu bych měl, ale z trošku jiného ranku. Je to nová knížka, která vyšla k událostem 17. listopadu. V podstatě bych to přirovnal k druhému pokračování známý analýzy 17. listopadu od pana Dolejšího. Dolejšího, ano. Byli jsme asi před 14 dny na křestu, jmenuje se to Převrat, pravda, fámy a lži o 17. listopadu. Autorem je pan Olin Jurman a vydalo to stejné nakladatelství jako knížku Aleše Přichystala, čili Česká citadela. Takže vřele doporučuji, jsou tam autentické rozhovory, svědectví, autorizované svědectví lidí, kteří se okolo toho 17. listopadu pohybovali a jednoznačně z toho vyplývá, že 17. listopad byla barevná revoluce. Pane Geci, byl bych rád, kdybych tuto knížku získal, protože tak jako panu Přichystalovi nebo Petru Hamplovi, tak dělám to, že to čtu bez toho, aby to bylo v archivu, takže to lidi nemůžou slyšet, aby se tím zbudil zájem a ta knížka se prodávala. Takže uvidíme. Pokusím se ji pro vás získat. Díky moc. Tak další dotaz. Zdravím, v Rakousku je 6měsíční povinná vojenská služba. Tonda z Moravy. Ano, je to tak. Já dokonce můžu říct, že Rakousko není členem NATO, což je taky poměrně důležitá ano, věc. Ano, není. Já jsem pracoval v rakouské firmě a ty kolegové, kteří tam se mnou byli, tak měli odslouženo těch 6 měsíců. No a musím říct, že máme se co učit od rakouské armády. Ono pravdou taky ale je, že Rakousko není členem NATO, ale má statut takzvaného státu spolupracujícího. Takže ono se... Nicméně to znamená, že není vázaný. Není vázaný, ano. Jo, což se projevilo třeba při bombardování Jugoslávie, kdy došlo k tomu, že Američani žádali o přelet tankovacího letadla přes rakouský území. No a protože Rakušanům se to nezdálo, tak tam poslali svoje stíhačky a ty piloti měli foťáky a nafotili, že v radarovém stínu toho tankeru letí 6 plně vyzbrojených bombardérů. Proto potom taky museli naši povolit, a říkal to správně Miloš Zeman jako premiér tehdy, mu bylo oznámeno, byli jsme 14 dní na to, mu bylo oznámeno, že ten a ten den, nebo tu a tu noc, přeletí ty bombardéry nad českým územím. Není pravda, že to byl dotaz, jestli smějí. Bylo to, říkal prezident Zeman, oznámeno a oznámeno direktivně podle smlouvy, přístupových smluv do NATO. Takže Rakušani si asi dupli. Přesně tak, byla z toho poměrně velká mezinárodní aféra a byl předvolaný americký velvyslanec. Tady je z toho jasně vyplývá, že my bychom měli vypadnout co nejdřív nejenom z fašizující se, ano, už dneska fašistická je ta Evropská unie, ale i z takové té agresivní, útočné z aliance NATO, protože, pane Geci, zeptám se, vy jste odborník, zažil jste někdy nebo víte o jedné jediné akci od 49. roku, tedy od vzniku NATO, že by se postavilo vojensky NATO za nějaký stát členský, pokud byl napaden. Já takový případ neznám, ale znám spoustu případů, kdy byly útočný paktem. Přiznám se, taky nevím o něčem takovým. Protože přeci, když tam byla válka o Kypr, řecko-turecká, tak tam se čekalo, aspoň já jsem čekal, že NATO zasáhne a NATO, že oba dva byli členi NATO, vedení NATO, NATO tenkrát dělalo mrtvého broucha. Vůbec nic se tam nedělo. Žádné... Konkrétně teď tato situace Turecko-Řecko ještě eskaluje. Ano, ano. Jo, v minulým týdnu tam už docházelo ke kontaktům nějakých bojových plavidel a nebylo to vůbec jako pěkný, co se tam dělo. Samozřejmě panují i velký rozpory jako mezi Tureckem a Spojenýma státama, protože Turci jim vyhrožují zcela
zcela reálně, že je vyženou z té základny v Incirkliku. Ano, ano. No, sice se argumentuje, že jsou tam jaderné zbraně, ale musím říct, že po tím prvním pokusu o převrat proti Erdoganovi byly potichoučku odsunutý do Rumunska. Takže tam já jsem to taky četl, ano, že tam z toho Incirkliku ty jaderné hlavice byly odsunuty do Rumunska, do té nové základny. Bomby. Teda ne hranice, bomby. Tak další otázka. Pane Geci, kde jsou podle vás díry pro manipulace s volbami? Váš názor asi znám odjinud. Myslím ale jen, jestli se postoj nezměnil a také, aby to slyšeli ostatně. Zdravím oba, Petr z Dětkasu. Já jsem na tohle téma napsal článek, který je na mém VK profilu. A sice volby jsou v České republice hrou na demokracii. Je tady zásadní problém. Na jednu stranu souhlasím s Honzou Skalickým, který o tom včera mluvil, nebo převčírem, že by se daly zavést elektronické volby, ano, ale musí to mít milion konsekvencí. A sice konsekvencí ve smyslu, musí to být kontrolovatelný. V současné době to kontrolovatelný není. Málo kdo z občanů ví, že kdysi nedávno byly zrušeny všechny komise volební, kromě dvou. A sice okrskový volební komise a centrální volební komise. Neexistují okresní ani krajský volební komise, čili není možná jakákoliv křížová kontrola. Já považuji za zásadní problém to, že vy na okrskový komisi sečtete hlasy. Dobře, můžou se tam dělat nějaké manipulace, víme o tom, že se děly takovýhle aktivity od lidí, kteří v těch komisích seděli, že tam byly prostě nějaké pokusy takovýhle. Nicméně zpětným dotazem ten předseda komise dostane výsledek, že to, co tam odeslal, souhlasí. Podsaď dobře. No jo, jenomže nikdo neví a nikdo nikdy neprokázal, na čem se to počítá v té centrále. Přesně tak. Jak je to kontrolovaný, jak je to bezpečnostně chráněný, protože když si jenom vemete pár případů z poslední doby, kdy veřejně je přiznaný, že byly dva útoky na nemocnice, byl útok na ministerstvo zahraničí a předpokládám, že byly ještě nějaký útoky, kdy hackly nějaký tyhle systémy, protože jinak by přece nevyhodili šéfa NÚKIBu. Jo, tam zatím musí být nějaká daleko, daleko větší problematika a jestliže jsou schopní nějaký ruský nestátní hackři hacknout infrastrukturu ministerstva zahraničí České republiky, proč by někdo naprosto cíleně nemohl hacknout systémy, na kterých se v České republice počítají volby? Protože ty systémy nemají žádnou veřejně dostupnou certifikaci v tomhle směru, nemají žádný audit někde prokazatelně k nahlídnutí, že takový aktivity probíhají. No ale samozřejmě pak je otázka, jestliže by se tohle všechno nějakým způsobem zprůhlednilo a nedej Bůh by se udělaly i ty elektronické volby, tak samozřejmě je otázka, jak se bude hlasovat, protože jeden z těch posluchačů správně do pořadu zadal, že ve chvíli, kdyby se používalo pro kontakt se státní správou internetový bankovnictví, což je docela dobrá myšlenka, tak ve chvíli, kdy v něm budete hlasovat, tak sice může vám kdokoliv naplácat, jak to bude anonymizovaný, ale každý anonymizovaný data podle nějakých tokenů se dají znova zkonkrétnit, kdo a jak hlasoval. Přesně a tak. To je velký problém. A byl by a porušený ústavní pořádek totiž. Tak. A co je ještě problém větší, tak to je to, že neexistuje zpětná kontrola, jak je s tím vaším hlasem dál výpočetně zacházeno. To znamená, vy nevíte, jestli tomu hlasu bylo přiděleno jeden hlas, půl hlasu, dva hlasy, tři hlasy. Takže jako kontrola pro průkaznost a regulérnost voleb v republice by bylo jenom to, že by povinně Český statistický úřad dal veřejnosti k dispozici kmenový data. To znamená, výpočetní model je jasný. Jo? Jak se dělají mandáty, jak se předělávají z hlasů mandáty, tohle všechno je jasný. A jestliže oni by vydali veřejně v nějakým CSV souboru nebo prostě v něčím takovým tabulku, jak se hlasovalo v jednotlivých okrscích, tak je možnost zpětné kontroly. Víte, ono tady, a říkal to Tomio Okamura, ono tady bylo před časem ještě takzvaná stranická kontrola v té ústřední volební komisi, kde ty partaje to mohly kontrolovat a to se zakázalo, to se zrušilo. V podstatě volební okrsek je možný nominovat členy strany nebo zástupce strany a dál nahoru už jsou jenom státní úředníci. Přesně tak. Jestliže je někdo státní úředník, tak v dnešní době státní úředník přísahá
úřednickou přísahu, takže přísahá tomu, kdo mu velí. Ano. Jo, což je v pořádku, ale v tomhle směru to postrádá občanskou kontrolu, protože úředník státu není občan, který může kontrolovat tenhle výkon. A nemá taky v veřejnosti vůbec žádný mandát. Tak, hlavně důvěru. A důvěru. Víte, pane Geci, ono totiž je úplně jedno, jestli se bude hlasovat elektronicky nebo těmi volebními lístky, protože ty se stejně nahrávají ty výsledky na těch okrskových komisích na flešky. A ty se potom odvážejí. A co se potom s těmi děje, tak to, jak říkal Jan Skalický, by se museli kontrolovat strašlivě pracně na tom Eurostatu nebo na tom statistickém úřadu, kde prý jsou k dohledání jednotlivé hlasy nebo jednotlivé okrsky, jak tam kdo hlasoval. Ale já si neumím představit, kdo by se s tím zabýval, to by musel být celý tým lidí, který by se s tím konkrétně podrobně zabýval, a nevím, jestli by vůbec byl schopen přijít na to, jestli to je cinklé nebo ne. Všechno jde, když se chce. Všechno jde, když se nastaví správně kontrolní mechanismy, protože z mýho pohledu z volebního zákona ty kontrolní mechanismy byly odstraněny. Ano, byly. Naprosto úmyslně. Ano. A samozřejmě teď je pak taky otázka u elektronických voleb, na čem by se hlasovalo, protože třeba z amerických voleb, kde se účastnila firma Diebold se svýma volebníma mašinkama, tak si dělali lidi legraci na internetu, že když jste chtěl kliknout na oponenta, tak to vždycky děkujeme, že jste dal hlas tomuhle. Jo. Takže to není taky cesta úplně dobrá. Není, samozřejmě není. Zjistilo se, že tyhle ty mašinky měly nějaký poměrně velký bezpečnostní díry, přes který se dali ovlivňovat zvenčí. Jo. Takže to je cesta do pekel. Prostě elektronizace, to je jenom zvětšení prostoru pro manipulace. Já na rozdíl od SPD, která je toho v podstatě zastáncem, tak já jsem zásadním odpůrcem elektronického hlasování voleb. Tak já na druhou stranu je chápu, jo, protože oni pokud chtějí prosadit model tý jejich vlastně demokracie, tak tohle je nutný předpoklad. Já vím, ale já se toho obávám tak, že by to bylo, já už jsem přesvědčen, že teď to bylo cinklý, a kdyby tam byly jenom ty elektronicky, tak by to bylo to nakonec vidět už kdysi ve věcech veřejných, který si udělali vnitrostanický hlasování a museli to zrušit, protože tam třeba přicházelo z buňky, kde třeba bylo 10 lidí, tak tam přišlo 50 hlasů. Přesně, jo, tohle ta touha těch lidí něco někde si polepšit, to je hrozná, ale já bych spíš navedl lidi, ať se podívají na volební, povolební debaty z volby prezidenta, ne tý poslední, ale tý předposlední, a sice když vyhlašovali výsledky pana Fischera. Pan Fischer byl předseda statistického úřadu, takže leco svěděl, jak to tam chodí. No a podívejte se na ten jeho obličej ve chvíli, kdy vyhlašují ten jeho výsledek, protože v tu chvíli mu došlo, že ho hodili přes palubu tím, co on celý léta vlastně přikrýval. Přesně, tak já jsem si to taky říkal. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové, pěkný pořad v nepěkné době. Pěkné úvahy o obraně státu, ale jak chcete bránit stát, kde jednání premiéra a hlavně ministerstva vnitra hraničí s vlastizradou a dělají vše proto, aby nás zahubili, ptá se Pavel Hamous od Kladna. No, upřímně, u premiéra si tím nejsem úplně jistý. A samozřejmě lid má takovou vládu, jakou si zaslouží. Ano, je to pravda, to se říkalo už od doby Nikoli Machiavelliho a je to pravda, bohužel, už jsme se o tom bavili, takže jdeme na další otázku. Pane Geci, dobrý večer. Za koho budou bojovat u nás ti migranti, až to vypukne? Pane Kapale, všimáte si, jak Kladno taky maká na těch komunikacích, silnicích a infrastruktuře? Ivana, tak pane Geci, na vás otázku, za koho budou ti migranti bojovat? No, vždycky se bojuje za toho, kdo platí. Přesně tak. A česká vláda a český národ to nebude. A samozřejmě, paní Ivano, všímám si taky, jak se maká na silnicích, ale protože tady u mě byl několikrát bývalý primátor Kladna, Milan Wolf, tak všechny tyto práce, které teď probíhají, tak naplánoval ještě jeho vedení města, takže to bylo plánované dlouhodobě
a jenom se čekalo, až budou uvolněny peníze, pokud se jednalo o silnice patřící kraji. Ale jinak tam jsou mnoho a mnoho jiných problémů. Tam je zajímavější dívat se na komunikace, které jsou schopné třeba na hradě dálniční tahy. Ano. A pane Geci, měl jste naprostou pravdu, když jste říkal, že mnohdy se zesilovaly i můstky, které jsou tak nevýznamné, že na to, aby unesli 100 tun. Já to viděl mezi Starou Boleslaví a Brandýsem. Tam je celkem 7 mostů. A byly tam 2 mosty v havarijním stavu. Ten hlavní železný most, historický, ten už byl starý 170 let, přes hlavní tok Prahy v Labe. A potom most přes Boleslavskou tůň. Všech ostatních 5 mostů bylo v pořádku, ale měli nosnost pouze kolem 50 tun. Já jsem v té době se o to zajímal, co by zastupitel, tak jsem s těmi projektanty a s tím vším mluvil. Cesta, která je 2 kilometry ze Staré Boleslavy do Brandýsa, tak byla na 6 let zavřená, muselo se objíždět 12 kilometrů po dálnici, protože se všech 7 mostů muselo dělat, jak jste říkal, na těch 100 tunovou nosnost. A bylo to proto, že se už tehdy počítalo s tou základnou kasárnek Staré Boleslavy pro ty Američany, a kdyby z nějakého důvodu nemohla být využita dálnice, ale museli by jet po té staré silnici, no tak by to pod těma jejich těžkýma věcma mohlo spadnout. Takže se to muselo udělat takhle. Stálo to tehdy miliardu korun. Já si jenom kladu otázku, jestli ty zesilování těch nosností jsou kvůli tankům anebo kvůli raketám středního doletu. Nevím, nejsem odborník, nevím. Ale vím, že jsem četl někde, že ten těžký americký tank váží 80 tun. To je pravda. Takže francouzský ještě o něco víc. No, takže, já nevím, Abrams se to jmenuje, nebo jak? Ano. Tak jsem si to přečel dobře. Jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Pane Kapale, také jste v jednom vašem pořadu říkal, že Amici vedli vždy válku za druhého volebního období prezidenta. Díky za super pořad. Hodně síla, krásné svátky, Martin z Prahy. Ano, je to pravda. Třeba vemte si posledního před Trumpem prezidenta Obamu. Za prvního volebního období probíhala válka jenom v Afganistánu, kterou vyprovokoval George Bush. To už byla taková permanentní. To byla pano, ale on rozpoutal dalších 7 válek. Takže ten je 6 válek, pardon. Ten 7. měl být Irán, a ten se mu nepovedlo. Ale já, pane Martine z Prahy, chci věřit už kvůli dětem, vnukům a pravnukům, že tentokrát ten Donald Trump to myslel vážně i na to svoje druhé volební období. Pane Geci, co vy na to? Já bych řekl, že ta velká válka není v ničím zájmu. Jediný zájem je, proč udělat velkou válku, snížit populaci, ale hlavně na prvním místě jde vždycky o prachy. Takže samozřejmě je snaha zafixovat nebo zasanovat ty díry finanční, které jsou, protože vítěze se nebude ptát, jestli bude platit dluhy. Že? Přesně tak, ano. Je to tak. A zase z historie víme, a vy jako voják bývalý to určitě víte líp než já, že válka byla vždycky výdělečný podnik. Přesně tak. Jo, když si vzpomenu, jak čtete ten seriál Křížový výpravy, no, který poslouchám, tak tam je to naprosto jednoznačný. Tam to je naprosto jednoznačný. A můžu vám říct, že ten seriál dělám velice rád. Ono to teda je hrozná práce, než se dostanete ke všem těm informacím. Ale já jsem se tam dozvěděl taky takové věci a už jsem byl napadený, pane Geci, že jsem protináboženský založený, protože jsem říkal, že ty křížové výpravy se v první řadě vedly kvůli kořisti, ale oni ty smlouvy takhle k tomu hovořili. Oni ještě tam nebyli a už se dohadovali o tom, jaký podíl zdrancování si kdo nechá. Tak co to je? O prachy se jednalo jenom. Další prachy na prvním místě. Přesně tak. Zajímavá dotaz, ne dotaz, ale informace. Dobrý večer, pánové. Poslouchal jsem včera, jak Angličani volili minulý týden ve volbách. Za plentou byly k dispozici v té Anglii jenom tušky. Ale Angličané si brali do volebních místností svoje vlastní propisky. Tuška jde totiž vygumovat.
píše Dan z Olomouce. No, tak samozřejmě. Dělá se všechno pro to, aby se podpořil ten správný výsledek. No tak tam to bylo, pane Geci, zeptám se vás, nebylo vám to také jasné, když se dostala po premiérovi Cameronovi, který odstoupil kvůli Brexitu, do čela britské vlády Theresa May, která se jasně netajila tím a taky tak v Brexitu volila, že je příznivkyní Evropské unie a celou dobu svého premiérování dělala všechno proto, aby ta Anglie z té Evropské unie neodešla. Já myslím, že ta situace je v Evropě úplně všude stejná a sice dneska to vyjádřil hezky pan Křeček na Parlamentních listech, že nikdo Evropě ani v České republice nedal mandát k tomu, že tu nemáme že tu máme liberální demokracii a nikoli demokracii. Mm. Jo? Já bych v tomhle gardu ještě zavedl dva politologické termíny, které přišly z Ruska. Sice jeden termín je liberast, což je v překladu liberální pederast. Ano. A liptart, což je liberální retard. Je jasný. Jo, což ano. Myslím, že jasně vystihuje, co to je za materiál. Jinak já jsem četl článek od Zdeňka Zbořila, kde říkal jasně, že pokud má být demokracie skutečně demokracií, tak musí fungovat bez jakýchkoliv přívlastků. Jestliže se v minulosti říkala lidová demokracie a já nevím, co ještě, a teďka liberální, tak nikdy to není demokracie. Je to bohužel tak, ale mám tady poslední dotaz na vás a ptá se posluchačka Jarmila. Dobrý večer, pane Geci, nebojí se o vás manželka, když děláte to, co děláte v té domobraně? Ne, nebojí. Lapidární odpověď, statečná to žena. A nedostával jste taky občas výhrušky, protože nám se tady vyhrožuje dost často, my už jsme na to zvykli. Fakt je ten, a to musím říct zcela upřímně, že nikdo z těch havloidů zatím nevyhrožoval našim ženám, teda ve Svobodném rádiu, ani Soně Zikmundové, ani Ivetě Richtaříkové, ale nám s Martinem Dukátem vyhrožují často. Martinovi za jeho komentáře a publikační činnost na Facebooku a jinde, no a mě za moje postoje. Takže nám vyhrožují smrtí dost často. Teďka minulý týden jsem zrovna mazal takový mail, kde mě nějaký člověk, na který se nedalo odpovědět na ten mail, jo? Ten byl asi zrušen, jenom byl jeden. Že pokud mě neschvátí rakovina, tak se o to postará on, aby už jsem nebyl v tom éteru slyšet. Tak co na to řeknete? No, na takovýhle konstatování doporučuji jednoznačně kontaktovat orgány činné v trestném řízení. Samozřejmě takovýhle pokusy vůči mojí osobě jsou taky, když nebudu počítat výhrušky, tak samozřejmě pomluvy, to je na denním pořádku. Pomluvy taky, ano. A největší, řekl bych, paradox doby je, že si nějaký idiot vymyslí nějakou lež. Ale to se nejedná jenom o nás, o vás, to se jedná o všech politicích. A ta se potom přebírá od jednoho novináře nebo pisatele ke druhému. Rozumíte? Žije to svým vlastním životem. Někdo vymyslí naprosto... Samozřejmě, oni neověřují informace. Tak, ano. Samozřejmě, pokud chcete udělat dobrou lež, musíte do ní dát nějakou část pravdy. Takže tohle funguje. No a samozřejmě takový ty klávesnicový hrdinové, těch je spousta. No ale oni si to chytají potom jeden od druhého, rozumíte? A největší sranda, jinak se to nedá říct, aspoň pro mě je, vůči mě, že se toho chytají i mainstreamoví novináři, nebo spíše novinářky. Tak já nevím, až na pár světlých výjimek znám jenom prestituty. Tak si stáno. Řekl jste to velmi dobře. Pane Geci, já vám za celé Svobodné rádio přeji krásné, klidné a pohodové Vánoce. A protože už se do konce roku neuslyšíme, tak vám přeji do toho nového roku 2020 hodně zdraví, hodně sil a hlavně hodně štěstí, protože bez toho štěstí nemáme ani to zdraví, ani ty síly, ani pohodu. Já vám moc děkuju, přeju vám taky
všechno nejlepší k Vánocům, hlavně hodně zdraví a štěstí. Peníze nepřeju, protože ty nejsou k životu důležitý, i když je potřebujeme. A samozřejmě přeju to samý i posluchačům, všechno nejlepší do nového roku, hlavně zdraví a štěstí. A připravte se, že tím, že je to rok 2020, takže to bude ještě větší fičák než letos. To bylo, ano, přesně tak. Takže ještě jednou díky, že jste si na mě udělal čas a na nás, naše posluchače. A já se zase po novém roku ozvu na další popovídání, ano? Děkuju, určitě rád. Dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, tak to byl dnešní pořad s panem plukovníkem, velitelem zemské domobrany Ivo Getzem. No a já se s vámi taky dneska už budu loučit. A protože jsme hráli při tomto tématu Tomáše Ortela, který nikde jinde nezaznívá než na alternativní hlas, tak se rozloučím s vámi, posluchači Studia Beta. Aha, tak pan Getz není plukovník, tak je to velitel zemské domobrany a to je. Takže, tak. Díky, pane. Pane Getzi, za informaci. Takže se rozloučíme taky s tím Tomášem Ortelem. A je to příznačná skladba. Jmenuje se Sviním. Dobrou noc.